hormonální hormony. Pohlavní hormony jsou jako glukokortikoidy a jako mineralokortikoidy, prostě všechno jsou to všechno steroidní povahy. A ty zodpovědají, aby nám správně fungovaly gonády, aby se nám správně vyvíjely sekundární pohlavní znaky. Znaky za naše sexuální chování jsou zodpovědný a samozřejmě taky za změny, které nacházíme u žen, vlastně za jejich cyklické změny a podobně. Mechanismus účinku je takový, že oni se váží na intracelulární receptory v cytozolu nebo v jádře a potom komplexem hormon receptor působí jako transkripční prostě faktory, buď aktivují anebo potlačují expresi genu. Když samozřejmě dochází k aktivaci těch genů, tak prostě se tím vytvoří nějaký proteiny a pak dochází k buněčné odpovědi. Takže prostě funguje úplně jako ostatní jiný normální hormony. Jejich syntéza je hodně podobná glukokortikoidům a mineralokortikoidům. A můžeme vidět, že je to opět zase v mitochondrii, v endoplazmatickém retikulu, v cytozolu. A oni nejsou nikde skladovány a jdou rovnou do oběhu. Jo? To je důležité, nejsou skladovány, jdou do oběhu. A jsou syntetizovány v kůře nad ledvin, protože tam mají hodně receptorů pro LDR, což je transportér pro cholesterol, kde my víme, že to zase samozřejmě tyhle hormony vznikají z cholesterolu. A potom taky v gonádách, že jo. Obou pohlaví, jak v ženskách třeba placenta, corpus luteum a podobně. Tak, když si to vezmeme, tak syntetizuje se to tady vlastně dvěma cestama. Zase máme cholesterol, který jde na pregnenolon a ten buď pomocí 3-beta-hydroxysteroid dehydrogenázy na progesteron a potom pomocí 17-alfa-hydroxylázy, 17-20-liázy a 17-beta-hydroxylázy nám vzniká testosteron. Jo, takže 3, 17, 17, 20 a znovu 17. Tady máte 17, 17, tady 17, 20 a tady 3. A nebo to jde 17 alfa hydroxylázou, takže je to jako tohle. Potom 17, 20 liázou, jako tohle. Ale potom, tady tohle už není a je to tady jak tady. Takže 3 beta hydroxysteroid dehydrogenáza a vzniká nám z toho androstendion a ten potom se prostě přeměňuje zase nějak na estriol, jo, což je estrogen. Takže můžeme vidět, že prostě dvěma cestama, buď vlastně 3, 17, 17, 20, 17, anebo 17, 17, 20 a 3. Jak se to reguluje? Tak samozřejmě hypotalamo-hypofyzárním systémem, protože my víme, že z hypotalamu se nám vylučuje FSH a LH, což prostě stimuluje právě tady ty pohlavní hormony. A nebo inaktivace je, když, tady máme takový obrázek, který nám to pomůže, když na A kruh androgenu bude hydrogenace dvojný vazby, jo. Takže prostě A kruh, proto A, A jako androgenu, voda jako, že bude hydrogenace a bude tady dvojný vazby, jo. Takže to je inaktivace. Teda inaktivace pomocí hydrogenace dvojné vazby A kruhu androgenu. A nebo, jak už to bylo prostě i minule u těch glukokortikoidů a mineralokortikoidů, konjugace s glukuronátem a sulfátem, prostě se to nějak skonjuguje a tím, když se to skonjuguje, tak je víc rozpustné a jde to do moči a do stolice. Jo? Tak. Pak máme androgeny. Androgeny jsou teda mužské pohlavní hormony, kam patří hlavně ten testosteron, který my jsme si říkali už jak vzniká. A FSH na něho působí i tak, že udržuje gametogenezi, prostě, aby se nám vyvíjely gamety, spermiogeneze a podobně. A LH, ten stimuluje testosteron, jo. Každý má svoje, prostě svoji funkci, nezaměňovat. FSH, gametogenezi, LH, tvorbu testosteronu. Ta tvorba estrogenu je v Leydigových buňkách hlavně. A prostě k cílovým buňkám, nebo takhle, Leydigových buňkách. A potom, ono to jde. Řekněme, že tady prostě v Leydigových buňkách se to tady takhle, tady v Leydigových buňkách tady se to vytvořilo. A potom krví se to transportuje. A transportuje se samozřejmě do penisu, transportuje se to do prostaty, jo, a prostě podobně. Tak, a tam, když to je v tom cílovém orgánu, tak potom se to samozřejmě přemění na dihydrotestosteron, jo, což je důležitý. Dihydrotestosteron a váže se to na intracelulární receptory. To už jsem říkala prostě na začátku, že prostě se to potom váže zase hormon receptor, intracelulární receptory a zase syntéza prostě nějakých genů. Tak, důležité je už prenatálně, aby se nám samozřejmě vyvíjeli správně mužský ústrojí, ale novorozenci tak ty produkují jenom androsteron.
Jo, jenom androsteron. Ten testosteron začíná až v pubertě. A tím, jak začíná testosteron, tak začínají sekundární pohlavní znaky. Takže prostě zvýší se vám váš kopulační orgán, chlapi. Taky vám třeba začne ochlupení, vosy, začnete mutovat, máte svaly, six-pack, když cvičíte a podobně. Tak. Přesuneme k estrogenu, což je estradiol, estron, estriol. Estrogeny produkují granulózní buňky folikulu. My víme, že máme právě že ty folikuly, tady máte ty humulus oophorus, takhle, a tady máme ty buňky, ty to produkují. Potom samozřejmě corpus luteum a potom taky placenta. Tak, a oni vlastně přeměňují ty androgeny účinkem aromatázy. Je důležité, že teda androgen, máme testosteron, že jo? A ten účinkem aromatázy se může změnit vlastně na estron. Takže vlastně i ženy mají testosteron. Potom ten androstendion zase účinkem aromatázy na ten estriol. Když se podíváme na FSH a LH, tak ty jsou stimulovány gonadoliberinem, které je právě z hypotalamu. A FSH, tak ten působí právě tady na ty granulární buňky a stimuluje jejich růst a sekreci estradiolu, jo? Takže vlastně, aby oni rostli, a tím, že oni rostou, tak to my chceme. A taky, teda ještě jednou opakuju, sekreci estradiolu. LH potom působí na TK folikuli interna. Jo, na TK folikuli interna. Tadá. A ta ovlivňuje vlastně vývoj a zrání, tady už vidíte, že to je grafu folikul, takže prostě zrání grafu folikulu a taky stimuluje přeměnu cholesterolu na androstendion. To, že my už tak víme, že z toho androstendionu je zase estriol. A zase se můžou konjugovat a stát se rozpustný a jít do moči, to je prostě stejný. Tak, estradiol. Těsně před ovulací a uprostřed luteální fáze má svoje největší koncentraci, jo, estradiol. Tady ty prostě estrogeny, tak ty mají účinky takový, že zase jak dlouho můžou, tak už jen vývoj pohlavních orgánů, zárodečných buněk, sekundárních pohlavních znaků, cyklické změny endometria, mléčnou žlázu. A co je taky důležitý, nebo taky zajímavý, že snižování lipémie a cholesterolémie, a proto teda prostě ženy mají nižší aterosklerózu. A taky žensky většinou jsou nižší, že jo? A to je taky tímhle, protože oni urychlují činnost kostních osteoblastů, takže oni udělají rychle. Takže epifizární štěrbiny, které prostě stimulují růst kosti do délky, tak jsou rychleji uzavřeny a proto dívky proto potom tolik nerostou. Takže takhle. No. A potom taky podporují zadržování soli a vody. Jinak v menopauze se zvyšuje hladina FSH a LH, protože ji neinhibují estrogeny. Jo. Když prostě my máme luteální fázi, tak máme ty estrogeny hodně. Jo. To tady vidíme. A ty estrogeny, oni inhibují FSH a LH. Jo. Protože prostě, když to my víme, že prostě, když máme menstruaci, tak prostě nám tady nic neroste. Jo. Jakože ty folikuly, myslím. Takže a to je právě tady těma estrogenama. Jo. A taky těsně před ovulací, protože to už je prostě taky hotovo. Tak je hodně. Jenomže, když máme menopauzu, tak FS, H a LH jich je hodně, protože prostě ty estrogeny už nefungují. Když máme po menopauze, tak prostě ty estrogeny už nefungují. A toho FS, H a LH je hodně, protože není ničím inhibovaný a protože prostě ten reprodukční systém chce, aby jsme se množili, jenomže ono už to prostě nejde. To máme progesteron a ten je prostě produkován corpus luteum a placentou. Jo, corpus luteum a placentou. A to je meziprodukt syntézy steroidního hormonu, to víme, to už jsme si říkali, že prostě vzniká, když máme ten cholesterol. A tady, když máme ten cholesterol, kináza, desmoláza na pregnenolon a potom když 3-hydroxy steroid dehydrogenáza na progesteron, jo. Účinkuje to prostě na prsa, na děloha, na mozek a dělá to prostě změny endometria a tak.